2000. Rok, kdy měli počítače zničit svět. Představte si, že by k vám nyní někdo přišel a řekl vám, že 1.1.2021 přestanou fungovat počítače kvůli nějaké chybě v kódu, která je ale naprogramovaná úplně všude. Následně začne vyšelovat, že kvůli tomu bude všude chaos, přestanou fungovat banky, začnou vybuchovat elektrárny, všechna letadla se zřítí uprostřed letu k zemi a tak dále. Věřili byste mu? Nejspíš asi ne. Možná mladší diváky však udiví, že takováto situace ale doopravdy nastala. A to na sklonu roku 1999, kdy se doopravdy vyskytla chyba, kterou byl postihnut úplně každý počítač po celém světě. Kdo z vás v té době žil, určitě ví, o co se jedná. Jde samozřejmě o U2K, neboli Year 2000 Problem. Pokud li chcete česky, tak problém roku 2000. Někdy tato nepříjemnost bývá označována i jako Millennium Bug. Co se tedy vlastně stalo? Co je to za chybu? Jak se opravila a kdo zatím stál? Tohle všechno a mnohem více se dozvíte v tomto videu. Tak pojďme na to. A to v 60. letech, v době, kdy svět zažil boom počítačů, který pořádně neskončil ani dnes. Ty počítače však někdo musel zprovoznit, udělat pro ně programy, ovládat je, vymýšlet nová vylepšení a pak je realizovat. A tak dámy a pánové, kdo by ještě nevěděl, přišla na scénu nová profese zabývající se programováním. Na úplných začátcích osobních počítačů být programátorem nebyl žádný med. U jediné hloupé chyby jste mohli strávit klidně i několik dní přemýšlením a nikde jste nic nenašli, jelikož internet v těch dobách zkrátka ještě nebyl. Knížek o tomto tématu bylo poskromnou a levné zrovna také nebyly. Také nepokrývaly všechny problémy, na které můžete narazit. Vaši kamarádi či kolegové se v tom topili úplně stejně jako vy. I v dnešní době není programování lehkou disciplínou, ale se všemožnými vymoženostmi a internetem je to daleko lehčí, než to bývalo dříve. Tenkrát jste však i s vypětím všech sil narvali do počítače sotva pár kilobajtů, což si dnes pravděpodobně neumíme s našimi terabajty ani představit. No, jelikož místa bylo poskromnou, tak se muselo šetřit, kde se dalo. Protože každý příkaz a každý řádek kódu, dokonce i každý znak si ukousl svůj kousek ceného úložiště. Hold byla to tvrdá doba a programátoři to prostě neměli lehké a museli neustále přicházet s různými způsoby, jak kód zmenšovat a šetřit místo. To už se dnes díky bohu dělat nemusí. Kvůli tomu však zažilo revoluci i zapisování datumu v kódech. Nepoužíval se klasický formát jako například 28.9.1978, ale někdo přišel se zkrácenou verzí, ve které se v roku odtrhly první dvě číslice. A tak to vypadalo takto. 28.9.78. Tento zkrácený formát zapisování dat určitě zná každý z vás a určitě jste ho již někdy použili, protože je jednodušší napsat ten rok bez těch dvou prvních číslic a stejně každý ví, co tam patří. Tak nemá smysl se s tím přece obtěžovat. Avšak jak se brzy dozvíme, tak nevinné odtrhnutí dvou čísliček, které sloužilo k pouhému ušetření místa na úložišti, si později zvrhlo pro některé v peklo neprospaných nocí a žití v neustálém stresu a strachu. Bych vám to ale vysvětlil, začneme však trochu oklikou. Když se každý z nás narodí, tak je jeho datum narození zapsáno hned v několika systémech. Pojďme si teď jen úložiště takového systému prohrabat. Vytáhneme si z něj následující dva imaginární obyvatele. První z nich je Čestmír, který se narodil 17.4.18. Jako druhého tu máme Pankráce, který se narodil 21.4.18. Takhle to vypadá, že Čestmír a Pankrác jsou skoro stejně staří. Ale co když vám teď řeknu, že Čestmírovi je 102 let a Pankrácovi jsou jenom 2 roky? No to je pěkný, tak si nás nachytal, řeknete si. Ale jak to mám poznat, kdo je jak starý? A nyní jsme dospěli k jádru problému. Právě že nijak. Šanci na rozeznání žádnou nemáte, protože to prostě nejde. Teď už nejspíš tušíte, jaký problém na přelomu let 1999 a 2000 nastal. Když nastane první den roku 2000, tak si to počítač vyloží následovně. 1.1.00. Ale pak si počítač nebude myslet, že je rok 2000. On se přesune o 100 let dozadu, až do roku 1900. Možná se vám to může zdát nepochopitelné, ale pojďme se na to podívat z trochu jiné perspektivy. Kdyby za vámi někdo přišel s touto sekvencí čísel, 97 je menší jak 98, což je menší jak 99, což je menší jak 00, nejspíš byste to odbili s tím, že se jedná o úplnou hloupost a že je přece jasné, že 99 je větší než 0. Ale on by vám řekl, že se jedná o roky, konkrétně o přelom 20. a 21. století. A že jste hloupí, že jste na to nepřišli. Asi si řeknete, jak jsem to měl sakra vědět, že jde o roky. No a teď víte, jaké to měli počítače. Tím to taky nikdo neřekl. Ale jelikož jim to nikdo neřekl, tak také nikdo nevěděl, co se bude dít, protože lidstvo na takový problém ještě nikdy nenarazilo. Jak asi budou počítače reagovat, když se právě tohle stane? Mnozí si právě mysleli, že všechny systémy skolabují a počítačům přepne a po celém světě nastane obrovský chaos. To se naštěstí nestalo, ale až do poslední chvíle to nikdo nevěděl. Takže celý svět byl v noci posledního prosince 99 na 1. ledna 2000 ve velkém napětí. Vezměte si, že v elektrárnách se například jednou za 5 dní provádí prověrka, při které se provedou testy, jestli vše funguje. Avšak tohle vše
vše je automatizované. Takže v počítači naťukaný primitivní kód, pokud je datum o 5 dní větší, tak provede prověrku. Ale pokud se posunete o 100 let zpět, tak ten den nikdy větší nebude. A kdo ví, co se potom stane? V nejlepším případě prostě prověrka neproběhne a nic se vlastně nestane. Ale co když jsou jednotlivé kódy propojené a ten jeden poškozený právě datem do toho zasáhne? No Bůh ví, mohlo by se stát úplně cokoliv. V nejhorším případě klidní i ten výbuch. A teď si třeba podívejme na banky. Ku příkladu máte na účtu nějakou částku a pravidelně vám banka dává úrok a částka se zvětšuje. Avšak najednou se čas posune o 100 let dozadu, takže to znamená, že vám to strhne 100 let úroku z účtu, nebo úplně něco jiného. V té době to nikdo nevěděl a pořádně se to neví ani teď. Nebo komplikace by mohly nastat i v nemocnici. Ku příkladu prodělali jste nějakou horší nemoc a jednou za měsíc musíte dojít na prohlídku. A to všechno je zapsané v nemocničním systému. Následně si počítač usmyslí, že se posune o 100 let dozadu a všechny kontroly pacientů jsou úplně rozházené. A už vám je technika nenahlás, protože si myslí, že je zpět v čase. Tak to bych mohl pokračovat do nekonečna, protože data jsou nezbytná a používaná po celém světě ve všech systémech. Například ještě na burzách by mohl nastat úplný kolaps. A to by taky nebylo moc příjemné. Nyní už asi rozumíte tomu, jaký by mohl nastat problém. Ke štěstí lidstva se nic takového nestalo. Sice nastalo pár menších problémů na různých místech, za chvíli si jich pár zmíníme, ale nic zas tak fatálního to nebylo. Předtím, než si řekneme, co za komplikace vzniklo, si ještě řekneme něco o tom, jak se na to jednotlivé státy nachystaly. Nejvíce na U2K chystal USA, které do řešení investovalo celkem velké množství peněz. A to podle jistých zdrojů až neuvěřitelných 134 miliard dolarů. Ano, jak vidíte, jednalo se doopravdy o skutečný problém, který lidé řešili. Mimochodem, dohromady celkově na přípravu bylo vloženo 308 miliard dolarů. Takže USA z toho tvoří skoro půlku. Ostatní státy se tak aktivně na U2K nepřipravovaly, ale nějaké menší investice podnikla většina států. Nejvíc nadvazní byly státy s jadernými hlavicemi, a to samozřejmě hlavně v USA a Rusku. Obě země své hlavice pečlivě sledovaly, aby se náhodou o půlnoci nerozhodli a neodpálili se na nepřítele. No, to by asi nebylo milé. Teď se ale pojďme podívat na nějaké ty problémy, které byly s U2K spojeny. Ku příkladu v Dánsku se narodila holčička asi půl hodiny po půlnoci. Systém ji nastavil, že se narodila o 100 let zpět. Dále v pár věznicích bylo odsouzencům k trestu přidáno dalších 100 let navíc. Dokonce v kanadských věznicích se strachu, že systém selže, raději rok přenastavili z roku 99 na 94, aby se nestalo nic nepříjemného. U nás v Česku se toho moc zajímavého nestalo. Pár společnostem akorát přeskočil úrok na jiný. Například ČTK přeskočil čas na 1.1. roku 0. Dále se vyskytnula nestáze v hlavním městě Malajzie, Kuala Lumpur, na místní burze. Naštěstí nebylo to také terno a komplikace se nerozšířily. Problém se vyskytnul i v jedné japonské jaderné elektrárně. Naštěstí to nebylo nic strašného. Výpověď dalo jenom pár monitorovaných zařízení. Podobných komplikací, kde selhaly nějaké části systému, bylo více. Naštěstí žádný nepříliš závažný. I přesto těch chyb nebylo zase tak málo. I tak dalších 13 miliard dolarů potom padlo v USA na opravy skolabovaných systémů. Nakonec se jako nejefektivnější a nejlepší řešení ukázalo to úplně nejjednodušší. A to přechod na plné čtyřčíslé zapsání roku. Nebylo to zas tak nic lehkého, protože se všechno muselo přepsat. A nakonec všechno vyšlo a všechno dobře funguje. Kvůli tomuto problému byla programátory přijata 4 pravidla, která zajistí, že se v budoucnu co nejvíce podobným problémům vyhneme. Pojďme si je představit. Za prvé, žádné platné datum nespůsobí žádné přerušení provozu. Za druhé, programy fungující na bázi datumu se musí chovat stejně před rokem 2000, během něj a po něm. Za třetí, ve všech uložených zařízeních a rozhraních musí být stoletní, jednoznačně zadané nebo vypočítané pomocí algoritmu. Za čtvrté, rok 2000 musí být zaznamenán jako přechodný rok. Toto je svaté čtyřčíslí všech, co nyní pracují s datumy, a že takových lidí je. Tak to bychom měli všechno k tomuto kurióznímu problému o U2K. Avšak zdaleka ještě nekončíme. Ještě jsme si tady pro vás něco připravili. Teď si ještě ukážeme pár příbuzných U2K, které způsobily taktéž nemilé potíže, i když už ne tak závažné. U našich severních kolegů v Norsku a Finsku se vyskytnul zádrhel s podtitulem Problém roku 1900. Tato komplikace souvisí s National Identification Number. V té době jsme nic podobného v Česku neměli, ale v dnešní době by se to dalo přirovnat k identifikačnímu číslu osoby, neboli ičo. Tato nesnás nesouvisla úplně až tak s počítači, protože existovala už i dříve. Každý občan měl toto číslo a v něm se nacházelo i poslední dvojčíslí roku, kdy se narodil. Proto byli lidé starší 100 let často mylně zaměňovány za malé děti. Ve vzácných případech se to občas stalo i naopak. Další máme Year 2010 Problem, který, jak už název vypovídá, se udal roku 2010. Občas bývá označován i za U2K plus 10, nebo U2.01K. Hlavní zádrhel byl zmatek mezi hexadecimální soustavou a takzvanou BCD, neboli Binary Coded Decimal. Asi vás úplně nebudu zatěžovat většími podrobnostmi. Zkrátka se jednalo o problém
v převodním vztahu, který nastal roku 2010. Je to poměrně složité, takže by to lidé neseznámení s programováním nemuseli moc dobře pobrat. A není problém, který nás teprve čeká. Problém roku 2038. Jinak U2K48 či Unix U2K. V mnoha systémech se čas počítá v sekundách od 0:00 UTC dne 1.1.1970. To později vyústí v problém. Konkrétně to bude v 3 hodiny 14 minut a 7 sekund UTC dne 19.1.2038. Protože tohoto dne dojde k tomu, že žádná další sekunda nebude být moc zapsána jako 32-bitový integer. Zjednodušení integer je jeden ze způsobů, jak ukládat čísla. Podobně jak U2K, i tak je U2K48, je problém způsoben nedostatečnou kapacitou pro ukládání času. Pokud do té doby s tímto problémem nic neuděláme, tak místo toho, aby se nám ukázal čas 3 hodiny 14 minut a 8 sekund dne 19.1.2038 a vyplivil normální číslo pro další sekundu, dostaneme obrovské negativní číslo, které nám vyústí v 20 hodin 45 minut 52 sekund 13.12.1901. Programy, které používají jiné datové formáty k ukládání, budou mít problémy už o 10 let dříve, tedy 19.1.2028. Těch ale bohu dík tolik není. Naštěstí nyní už víme, co se stane, protože situace je velmi podobná jako s U2K. A třeba se to ani nestane. Kdo ví, možná se nám to do té doby podaří vyřešit. Přece jenom času máme ještě celkem dost. Zbývá nám ještě 18 let. Avšak podobné problémy nás budou provázet ještě dlouhou dobu, minimálně každých 100 let, kdy nastane zase přechodný rok. Do roku 2100 nám ale času taky naštěstí zbývá ještě dost. A navíc my se nejspíš už ani bát nemusíme, protože tu většina z nás už nebude. Mě osobně velmi zajímá, jak se popadneme s tím rokem 2038. Víme, že už nám toho tolik nehrozí, ale i tak by se mohlo stát něco kuriozního. Dámy a pánové, toto byl U2K problém. Co na tuto kauzičku říkáte vy? Napište mi to prosím dolů do komentářů. A to už bude asi pro dnešek vše, dámy a pánové. Líbilo se vám video? Tak prosím lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte, abych věděl, že o informativní videa máte stále zájem. Jo, mimochodem každý den od odpoledne do noci stream a na Instagramu teďka doporučuju filmy, seriály, youtubery a streamery, takže tam máte i dost kontentu čistě jenom na Instagramu, kde i sdílím, kdy přesně začíná stream. Tak mi tam sledujte. Děkuju moc, já se loučím, mějte se a zatím ahoj.